Budeme číst z Božího slova, poprosím Daníka. Světské a babské báje odmítej a raději se cvič ve zbožnosti. Tělesné cvičení má skromný užitek, ale zbožnost je užitečná v každém ohledu, neboť má zaslíbení nynějšího života i toho budoucího. Kéž by každý přijal tuto pravdu, proto se tak namáháme a svádíme takový boj, že máme naději v živém Bohu, který je spasitelem všech lidí a zvláště věřících. Tyto věci jim předávají a uč. Nikdo ať tě nepodceňuje pro tvé mládí, naopak buď pro věřícím příkladem ve slovu i skutku, v lásce, víře a čistotě. A nyní budeme číst ze Starého zákona z 1. Samuelovi. David Saulovi řekl, člověk nesmí klesat na mysli, tvůj služebník půjde s tím Pelištejcem bojovat. Saul Davidovi odvětil, nemůžeš jít proti tomu Pelištejci a bojovat s ním, jsi přece mladíček, kdežto on je bojovník od mládí. David řekl Saulovi, tvůj služebník byl pastýřem ovcí svého otce. Když přišel lev anebo medvěd, aby odnesl ze stáda ovci, hnal jsem se za ním a bil jsem ho a vyrval mu jislami. Když se proti mně postavil, chytil jsem ho za dolní čelist a bil jsem ho, až jsem ho usmrtil. Tvůj služebník ubil jak lva, tak medvěda. A tomu neobřazenému Pelištejci se povede jako jednomu z nich, protože potupil řady živého Boha. A David dodal, Hospodin, který mě vytrhl ze spáru lva a medvěda, ten mě vytrhne i ze spáru toho Pelištejce. Saul tedy Davidovi řekl, jdi, Hospodin buď s tebou. Poté Saul oblékl Davida do svého odění, na hlavu mu dal bronzovou přilbu a oblékl ho do pancíře. Na jeho odění si David připásal jeho meč a pokusil se chodit, ale nebyl na to zvyklý. David tedy Saulovi řekl, nemohu v tom chodit, nejsem zvyklý, a svlékl to za sebe. Vzal si do ruky svou hůl, z potoka vybral 5 oblázků, vložil je do své pastýřské tvorby do brašny a s prakem v ruce postupoval proti Pelištejci. Pelištejec se k Davidovi pomalu přibližoval a před ním jeho štítonoš. Pelištejec se podíval, spatřil Davida a pohrdl jím, protože to byl mladíček, rýšavý, krásného vzhledu. Pelištejec na Davida pokřikoval, co pak jsem pes, že na mě jdeš z holí? A Pelištejec zlořečil Davidovi skrze své bohy. Pokřikoval na Davida, pojď ke mně, ať vydám tvé tělo nebeskému ptactvu a polnímu zvířectvu. Ale David Pelištejci odpověděl, ty jdeš proti mně s mečem, kopím a oštěpem. Já však jdu proti tobě ve jménu Hospodina zástupů, Boha izraelských řad, kterého jsi potupil. Ještě dnes mi tě Hospodin vydá do rukou. Zabij tě a srazím ti hlavu. Ještě dnes vydám mrtvoly z pelištejského tábora nebeskému ptactvu a zemské zvěři. Celý svět pozná, že při Izraeli stojí Bůh. A celé toto shromáždění pozná, že Hospodin nezachraňuje mečem a kopím, vždyť boj je Hospodinův. On vás vydá do našich rukou. Když Pelištejec vykročil a přibližoval se k Davidovi, David rychle vyběhl z řady proti Pelištejci. David sáhl rukou do mošny, vzal odtud kámen, vymrštil jej z praku a zasáhl Pelištejce do čela. Kámen mu prorazil čelo a on se stvářil tváří k zemi. Minule jsme hovořili o malých věcech. Dnes budeme hovořit o velkých a malých věcech. Je důležité rozpoznat, co je velké a co malé. Jestli moje rychlost, kterou jíždím do zatáčky, je velká nebo přiměřená, nebo když máte naložená kola na střeše auta, vyjíždíte třeba do podzemní garáže, možná jste to někdo zažil, jestli je vaše, nebo jestli tam to je dost velký, anebo jestli ta vaše výška není až moc velká. Je to velmi důležité někdy rozpoznat. Goliáš to byl profesionální zápasník. On se tím živil. Celý život věnoval posilování a výcviku boje. Věřím, že i zdravé výživě, tak jak znám ty dnešní zápasníky. A byl urostlý, nebál se nikoho. Možná neměřil 4 metry, jak to někdy bývá v těch obrázcích, které
Martina zmiňovala. Kdo ví, jestli měl vůbec ty 3 metry, nevím přesně, jak se to dá přesně převést. Ale v očích všech okolo to byl obr. Je to tak. Prostě oni ho viděli jako obra. Možná jsem o hlavu, možná o 2 větší než leckterý zápasník MMA, ale kdybyste mě s ním postavili do klece, tak by ve mně nikdo neviděl obra. Naopak. Prostě není to o těch centimetrech na prvním místě, není to o těch kilech a tak dále. Je to o tom všem okolo. Dneska budeme křtít velké i malé, vzrůstem tedy. Arika jste viděli. Luky, zamávej, aby tě viděli ostatní. Luky ho taky vidíte a znáte. Vidíte ten rozdíl obrovský? Několik, vlastně málo z pohledu nás starších, pár let rozdílu. A jaký obrovský rozdíl v tom, co vidíme před sebou. Ale dneska mluvíme hlavně o jiných rozdílech v tom, co je velké a v tom, co je malé. Zhruba před rokem se několik našich royalistů rozhodlo, že budou trénovat Ringo. A na celonárodním Ringo turnaji, který teď byl nedávno, zvítězili. Je to tak? Mluvili jsme o tom i na shromáždění. Získali zlato, investovali do něčeho, co jim připadalo velmi důležité a zvítězili. Ale relativně jako jak málo k tomu stačilo, aby se to stalo. Jasně, to je vždycky relativní. Ale investovali ne zas až tak mnoho, jako nějací vrcholoví sportovci třeba. A zvítězili. O co jde v našem životě? Co je důležité? Co chceme trénovat, do čeho chceme investovat, do čeho chceme vložit svoji energii, přemýšlet o tom pořád, neustále, svůj zájem. A když bych zůstal u toho fair play, u toho ringa, tak možná je to týmový duch, je to schopnost fungovat v týmu, je to fair play, možná, že o to nakonec jde nejvíc v tom ringu. Ne na prvním místě o ten sportovní výkon. Kde bys byl za rok, nebo za 8, to je možná ten rozdíl mezi Lukem a Arikem, plus minus. Kdybys tu energii, ten zájem, to své přemýšlení, ten svůj trénink investoval do božích věcí. Bohu. Kdybys cvičil svoji zbožnost, jak jsme četli z Timoteje. Dneska se rozhoduje, kde budeme za 8 let a jak budeme vypadat za 8 let. Dneska se o tom rozhoduje. Dneska se k tomu my rozhodujeme. Proto je dobré mít dobře poskládané ty věci, co je velké a co malé. Co je velké v očích světa a co je velké v mých očích. Co upřednostním. Ne vždycky je to stejné. Takže na aréně válečného pole proti sobě stojí obr Goliáš a mladý pastevec. Málo kdo by si asi na Davida vsadil. Ale on jde ve jménu Hospodinově. Ty jsi urážel Boha. Ty jsi urážel boží lid. Pyšnil ses proti Hospodinu. On tě srazí na zem. To bylo to Davidovo vyznání, s kterým šel dopředu. Pozor ale, abychom neudělali zkratku. Řekneme si, no jasně, tak mám víru. Hospodin je se mnou, nebojím se vlka nic, zdolám všechny překážky.
Pozor na zkratku. Davidova cesta byla jiná. On takto do té bitvy nevpadl. On začínal možná tak, jak třeba Anetka je velká a Luky, možná v té době ho postupně otec, anebo bratři starší, anebo možná někdo ze služebníků zasvěcoval do té služby, kterou potom vykonával. Pásl ovečky. Už v té době prostě věrně chodil, poslouchal, učil se, koukal, jak se to dělá. Nasával. A potom, když už tam byl sám, tak neutíkal pryč za kámošema, hele, jdu si zahrát fotbal, ovečky tady nechám, oni to vydrží i beze mě. Prostě tam, kam ho táhlo jeho srdce. Přemýšlel o Bohu, o Božím slově. Skládal písně, oslavoval Boha. Miloval Boha. Přemýšlel o něm neustále. Možná si to v tu chvíli neuvědomoval, ale byl to takový jeho trénink, který podstupoval. Něco rostlo, něco v něm rostlo, anebo něco rostlo, něco velikého, možná ten vztah mezi ním a Bohem, Hospodinem. Ten jeho vztah k Hospodinu. Poznával ho. Víc a víc. Rostl ten vztah, důvěra, oddanost, věrnost, odvaha věřit. A když přišel dravec, tak se mu prostě postavil. I lvovi a medvědovi, když potom byl větší a starší. Už věděl, jak na to. Uměl mistrně ovládat svůj prak, uměl rozpoznat Boží slovo a uměl rozpoznat, kde je lepší ty ovce chránit a jakoby se stáhnout a kde je lepší útočit a vyrazit proti tomu nepříteli. Rozpoznával, před kým se pokořit a koho poslouchat a komu se postavit čelem. To Goliáš neuměl. Goliáš ten byl zvyklý vyhrávat. Byl prostě větší než ostatní, silnější, schopnější. On neznal prohru. Jeho sebevědomí rostlo do nebe a nebál se ani Boha. Ale přepočítal se. Pán Bůh poslal Davida, který ho srazil do prachu. Takže ta výzva možná dobře si rozmysli, s kým budeš trávit svůj čas, do čeho investuješ svůj život. Do velkých nebo do malých, do těch velkých v očích světa všichni tleskali, všichni jásali, teda myslím ty Pelištejce. Když Goliáš vystupoval, tak se radovali, jo, my jim to nandáme, my jsme dobří, my se nemusíme bát. A nebo do těch, které jsou velké v Božích očích a možná rostou někde na pastvě, daleko. Milí křtěnci a konfirmanti, dneska máme křty a konfirmaci jednu, ale i všichni ostatní, kdo jste se rozhodli jít za Bohem. Je to samozřejmě skvělé rozhodnutí. Vytrvejte na cestě. Překonávejte ty malé věci, abyste mohli vstupovat do těch velkých. Ne proto, abyste se bili v prsa, jsem borec, dokázal jsem to, ale aby někdo byl zachráněn. Aby někomu bylo pomoženo, aby někdo viděl tu Boží cestu, která vede správným směrem. Cizí brnění, to nám k tomu nepomůže. Svlékněte to ze sebe jako David a oblečte svoje vlastní víru, spasení,
službu Bohu, spravedlnost, pravdu, meč ducha, jímž je slovo Boží. To je pro každého stejné, to oblekejme. A kromě toho ještě každý, kdo miluje Boha, má svoje zvláštní boží povolání. Originální, jenom pro tebe konkrétně. Někdo možná je povolán k tomu, aby byl moudrý, rozvíjel moudrost ke knihám, někoho možná k tomu, aby pomáhal lidem a učil děti, někomu Pán Bůh dal zručnost, odvahu, aby lezl po střechách a stavěl lidem střechy. Milion potřebných věcí, které jsou kolem nás, ve kterých máme věrně stát. A začněme s tím nejmenším, tak jako David. Doma, nebo tam prostě, kde se máme pokořit, kde máme poslechnout, kde se máme učit. David věří, je věrný, je Bohem pomazán. A David své pomazání uvádí do konkrétního života, do toho malého dne jednoduchého rozhodnutí. A vlastně i ten Goliáš, který se zdal tak velký, se stává jednou z těch malých věcí na cestě jeho života. Tam byl nějaký medvěd, tam byl nějaký lev a tam byl nějaký Goliáš, kde jsou dávno za náma. Pokračuje dál. I my pojďme touto cestou. I my jsme pomazáni Bohem, uvádějme tedy to pomazání, to povolání do toho všedního dne, ať rostou velké boží věci v nás a při nás. Bože, prosím, požehnej nám na té cestě, dej nám odvahu. Amen.